Zdarec, Mike Godwin je tady, jsme live na Twitchi a máme unboxing. V kuchyni unboxing, strašně dlouho nebyl. Z Velké Británie dneska došel Niche Duo. Britská firma, která vyrábí kafemlýnky. Cenovka asi 540 liber plus clo plus DPHčko. Co ten mlýnek umí? Má 83 mm plochý mlecí kameny a umí mlít. Má nastavení mikrometriky po mikronech, takže paráda. Zvládne mlít na espresso, zvládne mlít na filtr, žádný problém. Dají se do něho dokoupit různý kameny, takže nejenom ten základ, který v tom dostaneš, ale můžeš měnit a můžeš experimentovat. A je dobře chlazený, je známý tím, že nezůstávají zbytky kafe ve strojku a obecně je strašně vystylovaný. OK. Unboxing je tady podobná zkušenost jako u Apple. Nedělám si srandu. To znamená, když to půjdu vyndát. Tak mám normálně poutko, všechno. Akorát teda nemám takový origami, jako má Apple. OK. Tak tohle vypadá fakt dobře. Wow. Tak, první v unboxingu. Kelímek má jednu velikánskou výhodu. Rovnou zapínám kávovar. Páka 58 mm. Kelímek perfektně zapadne. To je totálně úžasný. Navíc má magnetický spodek a co je skvělý, u téhleté edice má konický vnitřek. Což znamená, že se líp vysypává kafe z něho, než kdyby tam měl vevnitř ostrý hrany. Takže to je ad jedna. Další věc. Dobře, ty brutální zipáky takhle nefungují. Mám tady super čištění. To znamená všechno, co potřebuju na udržbu. Štěteček. Šroubovák a mazáníčko. Výborný. Dál. Mám tady stojánek na kelímek. Perfektní. Krásně mě to ladí ke dřevu, který tady už mám. To je skvostný. Wow. Stojánek, hodím sem, melu přesně do kelímku. Šňura je integrovaná, to je docela jako překvápko a není úplně dlouhá, bych to nerad vytrh, tyjo. Mám možnost s tím nějak manipulovat? Ne. Nemám možnost tu šňuru vyndat a vyměnit. Což není úplně veselý, ale to nevadí. Niche Duo Burr Options. Tady to vidím. Mám dvoje možnosti mlecích kamenů. A getting started. Ještě je tady základní návod, jak s kafemlínkem začít. Tohleto základní info já mám načtený, víceméně. Kafemlínek přijde seřízený. Máš možnost si ho rozebrat, doseřídit a kdykoliv mít perfektní mletí. Protože jednou za čas je potřeba ten mlínek samozřejmě vyčistit. V rámci čištění dávají takovejhle set samolepek, který slouží k napolohování vnitřní mikrometriky, tak, aby to vždycky perfektně sedělo. Tohle jsou značky, která má upozornit, že má vždycky měřit sem zevnitř při rozebírce těch mlecích kamenů. OK, jdeme se na to podívat zblízka. Sem nasypu kafe. Do té doby, dokud je tenhle ten prostor otevřený, tak se nic neděje. Tady mám vypínač. Dole vypnuto, nahoře zapnuto. I když ho takhle zapnu a nasypu kafe, mlýnek se nezapne. Zapne se až v tu chvilku,
kdy se zavře dekl, nebo já zavřu dekl, a sepne bezpečnostní pojistka, začne mlít. To je jediný, co umí. Nastavení je espresso, jemný mletí, hrubý mletí. Tady je konec. Když šroubuju dál, tak vyšroubuju celou sadu mlecích kamenů. Postupně. Takže, OK. Hele, mně se ten mlýnek obrovsky líbí. Možná, že bych jako negativně kritizoval poměrně krátkou šňůru. A to se dá řešit prodlužovačkou. To není až takový extrémní problém. Na tom kafemlínku se mně líbí takový zakulacený tvar, poměrně jednoduchý přístup pro vsypání kávy. Není to mlýnek, který by, řekněme, sloužil jako mletí kdykoliv. Protože nemá zásobník na kafe. Jo? Je to takzvaně single dose. Single dose grinder znamená, že melu jednu dávku. Vezmu kelímek, navážím, nasypu kafe, semka vysypu a pomelu. To je celý. Nic víc neumí. Samozřejmě k tomu si nastavím patřičnou hrubost a to je vlastně všechno. Jak poznám, že je mlýnek správně seřízený, tak na to už ho musíme zapojit do elektriky. 12,4. Ouk. Tak a už teď vím, že můžeme nad jemnější mletí. 12,5 gramů. Ještě by to možná chtělo malinko jemnějc. Ohohoho, ano, ano, ano. A ano, tohle se mi líbí. Takže z mýho úhlu pohledu šotík proběhl, jak proběhnout měl. Krásná kréma, výborný. Oříškovo-čokoládová chuť. Mírný ovocný tóny, trošlinku té acidity tam je. Acidity. Ale absolutně zanedbatelně. Tohle se mi líbí. Výborný. Jdeme zkusit cappuccino. 11 gramů. Absolutně perfektní. Ela hop. Boží. To je absolutně fenomenální. To se mně moc líbí. V tom mlýnku opravdu nic nezůstává. To je neuvěřitelný. OK. Úplně mikroskopicky jsem ho přitáhl. Takže uvidíme, co na to řekne proud. Ale začínám z toho mít fakt dobrou náladu. OK. Teď nebudu zabírat extrakci, protože potřebuji připravit mléko.
OK. Wow. Wow. Na rovinu. Miluju Mlýnek Komandante. Miluju ho. Je fantastický. Ale úplně upřímně, chuťově, je to z toho nýše lepší. To krémovější, je to jemnější, je to přitom i s tím mlíkem mi to přijde víc vybarvený, líp vybarvený. To je neuvěřitelný, tyjo. Já dávám kofeinový rauš. ne. To by asi muselo být trošičku jiný kafe. Každopádně, ano, to by muselo být jiný kafe. Já dávám Mlýnku Níž, teďka aktuálně velký palec nahoru. Chuťově pro mě příjemný profilování. Úžasný mletí. Řekl bych, očekával jsem trošičku rychlejší mletí, což má samozřejmě svoji výhodu. Není to aktivně chlazený mlýnek, má svůj průchod vzduchu, takže vím, že se mi nepřepálí zrno při mletí. Neskazí se mi tím pádem chuť kávy. Úžasně konzistentní mletí, to se někdy můžeme podívat třeba pod mikroskopem nebo pod nějakým objektivem, který je na makro. A ujistit se v tom, ale každopádně na to by to chtělo asi speciální přístroj. Rozhodně vzhledem k tomu, proč já mám dojem, že je to úžasně konzistentní mletí. Protože při celkem, řekněme, halabala nachystání pro bottomless páku jsem neměl absolutně žádný channeling. Další věc, vyklepnu puk a ta páka je čistá. Z toho mám dojem, že to mletí je opravdu úžasně konzistentní. Další věc, i ten puk krásně drží tvar, to pálí, jo, to pálí, ale prostě na ukázku je to, myslím, docela OK, což samozřejmě svědčí o kvalitě mletí, jo, kdyby to bylo nekonzistentní mletí, ten puk se při tom klepnutí rozpadne, kdyby to bylo nekonzistentní mletí, tak mě skrzevá tu bottomless páku budou chodit různě proudy kávy. Nepůjde to krásně jedním středem sebraný, ale bude to ustříkávat po stranách. Tomu se říká channeling, protože tady to řešili v chatu. Průchod kapaliny relativně pevnou látkou. Znamená, že ta kapalina jde nejmenší cestou nebo cestou nejmenšího odporu. Kdyby to bylo nekonzistentně namletý, ta voda si někde najde cestu a jo, někde si najde cestu a půjde bokem, bude jí to jedno. Takhle to jde souměrně skrzevá celý ten puk a výsledek je fantasticky udělaný kafe s krásnou krémou, velmi příjemně vyseparovaný oleje z té kávy, absolutně prostě s tím nemám problém. Vyextrahovaný oleje z té kávy, chuťově velmi dobrý, velmi vyrovnaný. Těším se, až o tom vyzkouším víc různých káv. Každá káva, jiný zrno, malinko jemnější nastavení. Jiným směrem. Teď by bylo ideální, kdybych prostě třeba nějakou dobu bumbal jenom Katrin. Na experimentování mě pořád zůstává tenhle ten mlýnek. Komandante C40 MK4. A tohle si můžu dopřávat na tu dobře zavedenou známou kávu. Samozřejmě já třeba teďkom hodně piju Johan Nystrém. Vezmu si, nevím, Bob Owling mě nadchl od Johanu Nystrému, od Johanu, nastavím si to pro Bob Owling, proženu ním půl kila, kilo, pak to jdu nastavit na jiný kafe. Tady si pořád nechávám to experimentování, degustování a zkoušení, takže obecně samozřejmě oba dva mlýnky budou mít nějakým způsobem využití. Je rozumný dát, dejme tomu 17-20 tisíc korun za mlýnek? Podle toho, na jakým levelu tě ta káva baví. Jestliže máš doma
nějaký úplně levný kávovar Sage nebo něco podobného. Jo? Tady tyhle ty základní levely. Je tenhle ten mlýnek blbost. Jestliže máš doma rotační čerpadlo, boiler, jestliže máš doma prostě profesionální nebo poloprofesionální kávovar, je to určitě dobrá investice. Je to výborná investice. A upřímně, moje zkušenost je, že chuť kávy je 70% mletí, 30% příprava a závislost na stroji skrzevá, který to protíká, když se budeme bavit o espresu. Už několikrát jsem se přesvědčil, že je to pravda. Když si ze základního mlýnku, když jsem přešel na Rancilio Rocky, obrovské překvapení pro mě. Potom, když jsem vyzkoušel Prince od Lelitu, taky obrovské nadšení. Když jsem vyzkoušel oproti normálnímu ručnímu mlýnku Commandante, obrovské nadšení. A dneska musím říct, že to, jakým způsobem mele Niš Duo na těch velkých kamenech, je chuťově pro mě obrovsky příjemný. Není to vůbec žádný zklamání, OK, první jsem to špatně totálně nastavil a to první mletí fakt prostě vlastně bylo na nic, jo. A protek projelo mě tam, mám ho tady, dělám si z toho nějaký filtr nebo nějakou podobnou blbost, nebo běžného turka, ale je to velký komfort. Poměr kvalita mletí na investované peníze ke kávovaru odpovídá. Někde jsem slyšel pravidlo kdysi dávno od jednoho kamaráda kafiholika, že kávovár má nějakou hodnotu, mlýnek by měl stát přibližně polovinu, jo, toho, co stojí kávovár. Tady přestává to pravidlo platit, protože tady mám základní mlýnek bez jakýchkoliv dalších funkcí. Nemám tady časování mletí, nemám tady nádobu, dózu, je to prostě single grind, single dose. Nemám tady držák na portafiltr, nemám tady odměřování gramáže, protože tady nemám prostě dózu na kafe. Mlýnek ekvivalentem v mletí, který by měl ještě dózu, časování, odměřování a všechno, by stál mnohem, mnohem, mnohem víc. To už jsou opravdu potom ty profesionální baristický mlýnky, kde se bavíme o tom, že opravdu mlýnek s 83 mm kamenama stojí víc jak $2000. A to je zase investice třeba teďka zbytečná a pro mě i nechtěná. Já nechci mít zásobu kafe a nějaký odvažování s portafiltrem, abych si prostě stoupl, takhle z domlínku zapíchl portafiltr, on mi to namlel, já to nějak nadistribuoval, zatampoval a šel dělat kávu. Já si to chci odvážit, připravit se, když vím, že tady budu mít třeba návštěvu 5-6 lidí, jak dlouho mi zabere udělat 3 kapučína. Za 5 minut nemám co dělat. Samozřejmě s troškou praxe, zase návyku a tak dále. Jo? Za 5 minut opravdu nemám co dělat. A to je perfektní. V ručním mletí je výborný, když děláš jeden shot, nameleš si to, připravíš si to, máš to trošičku rituální a nevadí ti, že ti to jedno kafe trvá samotný 5-6 minut. Je to prostě jedno. A jestliže tady máš opravdu třeba návštěvu a děláš těch káv pít za sebou, já jsem začal na ručním mletím s tím, že jsem dělal pár káv za týden. Začali jsme dělat kávový vlogy, začali jsme o té kávě víc mluvit na streamech a na YouTube a podobně a najednou dělám třeba 2, 3, 4 kávy denně. A to už je prostě trošičku oprus s tím ručním mlýnkem. To už je i otrava. Jo? Takže za mě dobrá investice. Každý, kdo má zajímavější, lepší kávovár, by nad něčím takovým měl přemýšlet. Už jenom právě kvůli tomu požitku z kávy. A je úplně jedno, jestli maleš na espresso, anebo jestli to posuneš a jedeš v hrubým mletí na filtr a podobně. Já si myslím, že je fajn u tohohle mlýnku, že zvládne oboje. A opravdu nestojí tak šílený ranec. Já jsem se díval po konkurenci single dose grinder. $1200 pro domácí použití, $1000 a tak dále. Takže de facto toto je velmi dobrá, velmi příjemná cenovka na domácí užívání už toho levelu speciality kafí. Jo? Toto doslova bychom nesplňuje všechny požadavky na domácí speciality kafí, na to vychutnávání, na to, že klidně počítám s tím,
že při nastavování pro jeden shot kávy vymelu třeba 40 gramů kávy, než to správně nachystám. A pak už si jedu konzistentně do té doby, dokud mi zbývá ten batch, který mám. Jo? To znamená ta daná várka. Dojmy. Nelituju ani jednoho halíře za tenhle ten mlýnek. První jsem se fakt strašně lekl. A říkal jsem si, Ježiši Kriste, on to nedomílá, co to tam zůstává, on mě žere zrno. Ve finále to bylo jenom moc utažené a to zrno tím prostě nemohlo projít, on to nemohl jako mlýnek protlačit. Zůstává tady trošičku zbytků, nějaký slupičky a takovýhle. To si myslím, že není problém, to se prostě smete, zužitkuje v dalším mletí. A je to úplně mikroskopický. To, co nám do mlýnku, mě vyjde. Co vidím na váze. Co nám do mlýnku, to mě vyjde ven. To je skvělý. To je absolutně fantastický. Nemusím nikde řešit, jako u jiných kávovarů, vyklepávání a tak dále. Schválně teďka zkusím. Jo, malinko. Úplně malinko, mikroskopicky. Mě zůstalo na prstě. Tohle se nepočítá. To je nic, jo. To je úplně takový ten prášek, který tě ve finále netrápí. Takže, OK. Viděl jsem na Niche Duo hodně recenzí, hodně dlouho jsem se nad ním rozmýšlel a mám z něho radost. Jo. Uvidíme, jestli mě ta radost bude držet dál, nebo jestli přijde nějaká konzumní kocovina a vychladnutí v rámci další a další a další přípravy kafe, ale já doufám, že ne. Já doufám, že nadšení z tohohle mě vydrží a stejně tak potom samozřejmě vám, co sledujete videa, nebo co chodíte na streamy. S tímhletím bude ještě sranda. OK, mějte se krásně, díky za sledování a čau.